Tady jsme na sídlišti v Benátkách nad Jizerou a jsme tady, protože jsem nedávno zjistil, že tady při úpravě sídliště zasypali cestičku nebo nějaký výkop, pravděpodobně zbytkama ze spalovny odpadů. Tady na povrchu je vidět, že je tu v podstatě něco, co se hodně podobá tomu, co zbyde po spálení odpadů ze spalovny. Říká se tomu taky struska. Ten důvod, proč si myslíme, že na sídlišti v Benátkách mohly skončit zbytky ze spalování odpadů, je vidět tady za mými zády. Jsme před skládkou v Benátkách, kde končí většina zbytků po spalování odpadů z Malešické spalovny v Praze. Ročně je to něco kolem 70 tisíc tun. Tadyhle ten odpad má místní firma certifikovaný jako stavební materiál, který používá převážně na povrchové úpravy skládky, ale může ho používat i na jiné inženýrské stavby. Po spálení jedné tuny odpadu, 1/3 nebo 300 kilo zbyde v podobě popele, strusky, popílku. A přestože popílek, který je z čištění spalin, bývá považován za nejtoxičtější, tak i popel a struska obsahují velké nebo vysoké koncentrace těžkých kovů. Ale v poslední době se ukázalo, že i bromovaných dioxinů, které patří k nejtoxičtějším látkám vůbec. Přestože odpad ze spaloven může obsahovat hodně toxických látek, včetně třeba těžkých kovů, tak v momentě, kdy se prohlásí za vlastně stavební materiál, tak se ztrácí z evidence. Takže není potom jasné, kde skončí a může skončit třeba i na sídlišti nebo někde jinde, kde s tím přijdou normálně do kontaktu lidi. Tohle je problém, který v Dánsku řeší jinak. V Dánsku mají registr míst, kde použili popel ze spaloven na nějakých stavbách. Většinou je to k nějakým zásypům nebo podobně. Ten registr vypadá takhle. Jsou tam rozlišené místa podle toho, jaký množství toho materiálu se tam použilo, a pak, když si člověk klikne na to konkrétní místo, tak tam existují další informace o tom, jestli byla zkoumaná třeba nějaká závadnost toho materiálu, nebo jestli bylo hodnocený prostě, byly hodnocený dopady na životní prostředí a podobně. U nás žádný podobný registr neexistuje, takže lidi, když si chtějí třeba koupit nějakou nemovitost, tak se nemůžou rozhodovat, jestli si ji budou kupovat v sousedství takového místa nebo ne.